Tak co? Už máš v kalendáři zarezervováno 1. a 2. června 2024. V Holešovicích budou legendy a to si rozhodně nesmíš nechat ujít. Lístky už jsou v předprodeji, tak se budu těšit. Až se tam uvidíme. Partnerem dnešního videa je Mega Detail. Největší výběr autokosmetiky a detailingu od prověřených výrobců. Nyní se slevou 15% pro všechny fanoušky kanálu. Stačí využít kód z popisu videa a mít káru v mega stylu. Když budete vytvářet problémy, nikdo vás nebude mít rád. Naopak, když je budete umět řešit, všichni si vás zamilují. No a Mercedes, ten uměl řešit problémy vždycky. Například, když přišel s ABS, se vstřikováním, anebo samozřejmě, když vyřešil samotný problém dopravy ve chvíli, kdy vynalezl automobil. A teď se rozhodl vyřešit jeden z největších problémů posledních let. Ten problém má jméno. Plug-in hybrid. Auta, která měly být ideálním kompromisem mezi spalovacím vozem a elektrickým pohonem. Ve finále ale přinesly víc problémů, než jich vyřešili. Si pojďme hezky sesumírovat, co jsou největší problémy plug-in hybridu. Za prvý, vysoká hmotnost. Ten se tady úplně vyřešit nepodařilo, protože tohle váží skoro 2,4 tuny, ale jdeme dál. Je to malý dojezd na baterku. GLCčko bez problému zvládne 100 km. Další problém, pomalý nabíjení, kdy kvůli těm pár kilometrům čekáte klidně 4-5 hodin. GLCčko za 25 minut jste ready jet dál. Potom taky vysoká spotřeba ve chvíli, kdy baterku vybijete. Tohle tady vůbec nehrozí, protože GLCčko má pod kapotou nejnovější generaci 2-litrovýho čtyřválcovýho dýzlu a i když jezdíte bez baterky, pořád se vejdete do nějakých 5, maximálně 6 litrů. Mercedes je aktuálně jediný, kdo vám nabídne spojení hybridu s dýzlem. Slepá ulička nebo geniální nápad? GLCčko je pro mě nejmenší skutečný SUV od Mercedesu, protože Ačko a Bčko mají motory uložený napříč, zatímco GLC je uložený podélně, tak jak to má být. V případě 300DE je to 2-litrový čtyřválec, který sám o sobě má nějakých 145 kW a asi 400 Nm. Jenže mu tady ještě dost poctivě pomáhá elektromotor a dohromady dávají 335 koní a 750 Nm. Elektromotor čerpá energii z baterky, která má nějakých 32 kWh a Mercedes udává, že byste na to měli zvládnout asi 117 km. Mně osobně ve chvíli, kdy běžně přes den bylo 5 až 7 stupňů, se mi podařilo ujet nějakých 80 km. Ale pozor, bylo to v mixu, ne že bych se držel jenom ve městě, takže okresky, město i kousek dálnice a věřím tomu, že kdybych zůstal ve městě, taky v takhle chladných dnech bych se té stovce velice, velice přiblížil. A když si k tomu potom připočtete, že jsme vybavení rychlodobíjením, který zvládá až 60 kWh, tak jsem vlastně schopný z 0 do 100% tohle auto nabít zase za nějakých 30 minut. A troufnu si říct, že těch 100 km na den a plus minus pauza na oběd na to, abyste to znova dobili, z tohohle auta dělá pro spoustu lidí prakticky čistý elektromobil, s tím jenom, že když jednou za čas pojedete k moři, tak se nebudete muset bát, kde budete dobíjet, prostě natankujete plnou naftičky a frčíte. Samotný hybridní systém, jak už vyplývá z papírových hodnot, má samozřejmě síly na rozdávání a těží především z toho masivního krouťáku. A byť na rovinu, 2-litrový diesel není zrovna nejkultivovanější jednotka na planetě, tak už jenom tím, že je umístěná v autě správným směrem, se podařilo většinu jeho charakteru učesat
No a o ten zbytek se stará právě elektromotor, který vyhlazuje jeho neduhy, vylepšuje reakce na povily plynového pedálu. A celkově je to opravdu překvapivě učesaný a klidný pohonný ústroj, který svojí kultivovaností není až tak vzdálený 3-litrovýmu šestiválci. Z části za to může taky fakt, že Mercedes neodflak odlučnění toho čtyřválce a i když mu stojíte na krku, tak ho uvnitř vnímáte spíš jenom jako takový vzdálený vrčení. No a co se týče spotřeby, tak když budete pravidelně dobíjet, tak v mixu během celého roku budete schopni koketovat někde kolem nějakých 3 litrů nafty. Když se na dobíjení vykašlete úplně, počítejte s něčím mezi 5 a 6, což je pořád naprosto přijatelný. A musím říct, že zdá se, že Mercedes tady na něco opravdu kápnul, protože velmi dobrý dojezd, velmi dobrý dobíjení, skvělá dynamika, slušná kultivovanost a velmi nízká spotřeba. Chcete vůbec něco víc od rodině zaměřeného auta? A jenom pro úplnost informací, tak čistě elektricky můžete jet až 145 km v hodině. Takže jestli před sebou máte třeba jenom 50 km na dálnici, tak to klidně nechte v elektrickém režimu. Zajímavý režim je potom battery hold, což nedobíjí baterku spalovákem. Tohle Mercedes vůbec neumí, protože si spočítali, že to je extrémně neekologický a neefektivní. Ale battery hold znamená, že auto přechází do jakéhosi režimu mild hybridu a z baterky bere jenom to nejnutnější minimum, který vám pomáhá vyhlazovat reakce na plynový pedál. Takže když víte, že před sebou máte 150 km na autobánu 200, tak nemá cenu trápit ten elektromotor a prostě to přepněte do battery holdu a až dojedete do města, máte baterku pořád plnou. Jsou hlavičky, co? Netradiční technika se ale ukrývá až v nečekaně tradičním kabátku. Nové GLC vypadá vlastně jako úplně normální auto. Žádné zbytečné extravagantní prvky, kudrlinky. Klidně bych řekl, že jeho design je až konzervativní. A v dnešní době je tohle až překvapivě svěží přístup, protože se nijak nepředvádí, nekřičí do světa, prostě jenom hezký auto. Osobně teda nejsem zrovna fanda SUV coupé karosery, ale to je věc názoru a mít můžete samozřejmě i klasický SUVčko. Naživo ale možná překvapí, jak velký auto dneska GLCčko je, protože na dílku bezpečně přerostlo 4,7 metru a na šířku 2. Jestli ale hledáte něco pro rodinu, tak trocha toho prostoru navíc se vám přece jen hodí. Kabina GLCčka je přesně to, co od moderního Mercedesu očekáváte. Obrovské zaměření na technologie a velmi dobrý zpracování. Dovolím si ale začít jednou nevýhodou a tou jsou prahy, které jsou nekrytý a navíc jsou asi takhle široký a z auta je prakticky nemožný vystoupit bez toho, abych si o ně otřel nohy. A to mám 190 cm. Jestli odsaď poleze někdo trošku drobnější postavy, tak se připravte na to, že si budete hodně často potřebovat čistit kalhoty. Palubní deska samotná za mě ale vypadá skvěle. Má v sobě takovej správnej sportovní šmrnc, však ji taky najdeme ve sportovním kupé CLE. A jako řidič si tady připadám jako nejdůležitější osoba na planetě. Celý středový tunel je orientovaný na mě. Interiér mě doslova obestavuje a i řidičská poloha je na SUVčko až nečekaně přirozená. Z pohledu materiálu a zpracování si taky není na co stěžovat. Prakticky každý povrch je potažený kůží. Máte tady tenhle ala karbonový dekor, který mě osobně se nelíbí, ale zase je to záležitost konfigurace, takže každý si se může dát, co chce. Největší část pozornosti si samozřejmě krade tenhle obří dotykový tablet, na kterém běží systém MBUX. Kdo mě sleduje delší dobu, tak ví, že já nejsem zrovna velký fanda dotykového ovládání a vždycky dávám přednost čudlíku. Mercedesu ale musím uznat, že MBUX se používá až překvapivě dobře. To první je samozřejmě vůbec umístění displeje, že nemusíte za jízdy nic lovit na vršku palubky, ale hezky si opřete ruku a všecko máte na dosah prstu. Ikony jsou navíc velký, přehledný, takže se v systému nijak nestrácíte a například panel pro ovládání tepelného komfortu je vždycky přilepený na stejném místě, ať jste kdekoliv v systému, takže kvůli každý změně teploty nemusíte líst do 4 podmenu.
Přede mnou je potom zase klasický mercedesácký virtuální kokpit, který má miliardu různých nastavení, je naprosto jednoduchý na ovládání a každý si vybere ten vzhled, který chce, informace, který potřebuje. Doplněný je potom velikánským head-up displejem, který je krásně čitelný. A tahle dvojka dohromady prostě funguje skvěle a dává mi prakticky všechny informace, které potřebuju. Zase si budu stěžovat na dotykový volant. Prostě haptická odezva je dostatečně kvalitní na to, aby se vám nestalo, že za jízdy si omylem něco pomačkáte, ale pořád ta zpětná vazba samozřejmě není tak kvalitní jako u klasického čudliku a kdyby bylo na mě, tak tohle z toho bych snad i zakázal. Celkově ale musím GLCčko pochválit za to, že i přesto, že obrovsky tlačí na technologie, tak pro uživatele vlastně působí až překvapivě tradičně. GLC kupé samozřejmě není imunní tomu problému, který mají prakticky všechny SUV kupé, a to je nedostatek místa nad hlavou. Já mám sice 190 cm, tak tenhle problém mívám poměrně často, ale stejně si troufnu říct, že pokud měříte nad 180 cm, tak tady to pro vás nebude úplně nejpohodlnější. Nicméně před nohama je toho místa dost. Co se mi ale líbí, že sedačky se sklápí 40, 20, 40, s drobným kompromisem se ale potkáte v kufru, protože baterka si ukousla asi 140 litrů a teďka tam není ani 500. Na silnici, ale na kompromisy zapomeňte. GLC si totiž vypůjčuje vychytávky ze svých větších příbuzných. GLCčko v nový generaci jako auto výrazně dospělo a je to taky znát na příplatkový výbavě, kterou si se můžete navolit. A teďka dokonce můžete mít plně vzduchový podvozek s natáčecí zadní nápravou. Jenže auto, ve kterém dneska sedím, tuhle výbavu nemá a byl jsem fakt zvědavý, jak se bude chovat. Já tady mám teda klasický adaptivní tlumiče plus vzadu jsou měchy, ale slouží čistě jenom jako nivelační jednotka, aby vyvažovali tu velkou hmotnost baterie, která sedí nad zadní nápravou. A přátelé, ten podvozek je stále naprosto vynikající. Hezky po mercedesovsku je příjemně měkký, takže se v zatáčkách třeba nebojí ani i trošku naklonit, pod brzdama se malinko potápí, ale tohle není žádný sportovní model a absolutně mi to tady nevadí. Především tahle podajnost se projevuje nejvíc na skvělém komfortu podvozku. A to jsme prosím pěkně na 20-palcových kolech. Ale jakým způsobem s nima GLCčko umí pracovat, je naprosto vynikající. Nemusíte se bát ani krátkých ostrých nerovností nebo nějakých větších boulí. Auto je dokáže celou dobu držet přilepený na silnici, takže se nedočkáte nějakého mlácení, odskakování a i práce podvozku je před vámi velmi dobře utajena. A vlastně celkově bych řekl, že odlučnění kabiny je pro danou kategorii naprosto nadstandardní. A zdá se, že se Mercedesu podařilo najít velmi dobrý kompromis mezi tím, kde je podvozek jistý a kdy je naprosto plyšový. Troufnu si říct, že GLCčko tady obrovsky těží z toho, že Mercedes strašně dlouho čekal, než ho omladil. Ještě nedávno to bylo nejstarší auto v celé nabídce a všechny ostatní SUVčka přišly před ním, včetně GLSka a GLEčka. A právě vliv těchto dvou mastodontů v GLCčku vidím nejvíc a troufnu si říct, že Mercedes z nich ve velký míře vycházel, protože i přesto, že jsme v daleko kompaktnějším autě, tak je v něm cítit taková ta důstojnost, dospělost a setrvačnost, která ve správném velkém Mercedesu má být cítit. A možná si na sebe Mercedes malinko ušil bič, protože v jistých situacích mi přijde, že GLCčko jezdí dokonce líp než GLEčko, protože si zachovalo všechen ten luxus, komfort, odlučnění. Pořád jde ale o kompaktnější auto, který přeci jenom na okresku poskládáte o něco líp. Rozhodně ale nechci tvrdit, že by šlo o nějaký sportovní svezení, protože s těma 2,4 tunama to prakticky ani nejde. A samozřejmě v případě téhle plug-in hybridní variantě tu hmotnost prostě cítíte a jakmile na něj začnete tlačit, tak se dostaví jistá těžkopádnost. Buďme k sobě ale upřímní. Kdo si bude kupovat plug-in hybridní GLC kvůli tomu, aby s tím zkoušel limity svoje pneumatik nebo auta? To bude něco, co si prostě vezmete, budete chtít v klidu jezdit s rodinou po městě na výlety a tady daleko víc oceníte právě tu pohodu a klid,
který GLCčko na palubě umí nabídnout. Mercedes-Benz GLC je aktuálně nejprodávanější SUVčko od Mercedesu a já se tomu absolutně nedivím. Tohle auto dospělo do takového stavu, že bych si troufnul říct, že Mercedes jiný SUVčko ani nepotřebuje. Je dostatečně velký na to, aby fungovalo jako plnohodnotný rodinný auto. Zároveň to není nějaký obrovský parník, který nezaparkujete ani přes dvě místa. Výborně jezdí, je našťouchaný tou nejmodernější technologií a pořád nabízí velmi širokou nabídku pohonných jednotek. A za mě musím říct, že právě tenhle dieselový plug-in hybrid je dost možná to nejlepší, co je v celé nabídce. Protože kombinuje absolutně všechno, co od podobného auta čekáte. Přijíždění ve městě můžete jezdit čistě, nedělat kravál, smrad sousedům pod oknama, na elektriku, dobijete si to doma, pokud máte tu možnost, nebo v práci. A když jedete někam dál, tak prostě jedete s dieslem, který sám o sobě moc nežere. A když tyhle dvě věci spojíte, tak máte něco, co má dostatek výkonu, velmi milej projev a jezdí to fakt za prd.